Ti prostě potřebuju něco říct. Dnes mi pronesl Pukavou, co jsem za ní chodil na Medvědín. A vím. Se omlouvám. Ne, v pohodě. Bez trvalý se mi stejně nelíbí. Akorát vám mi taky nevadí. Od té doby, co má jednu nohu, dělá stejně blbý časy. Já ti chci říct něco jiného.